Ten zákon, který tam má SPD, bohužel dopadá třeba i na lidi, kteří mají nějaký invalidní problém a spadají do toho, akorát to řeší přesto, že jsou jakoby nezaměstnaní nebo nezaměstnatelní. To jsme vysvětlovali i ve sněmovně. Prostě jednoduchá řešení, kde nevidíme do toho detailu, nefungují. Já chci říct, že to bydlení je zásadní věc, protože i v tom fungování člověka je přece bydlím, pracuji, posílám děti do školy. Já si myslím, že je potřeba, ta vláda to nedodala, slíbila to, jednal jsem s paní Dostálovou, zákon o dostupném bydlení, aby obce mohly stavět. Jsou to ty obce, ne státní fond. Obce, které staví na svém území, aby byl dobrý stavební zákon, ten vládní není dobrý. Kritizovala ho i sociální demokracie, ministerstvo vnitra. Ten pojďme zastavit, skutečně dát tu pravomoc obcím, dát jim ty peníze třeba z ministerstva pro místní rozvoj, ne projekt výstavba, který ty obce neumí čerpat, aby se obnovoval ten bytový fond výstavbou. Samozřejmě, že obce občas koupí třeba nějaký barák, opraví a udělá si tam ty byty, ale stavět byty se musí vzniknout konkurence, pokud ta obce chce řídit tu bytovou politiku i v tom fondu, který se dříve privatizoval, postavme to znova. 100 000 bytů se hledá. A důležitá podle mě je ta otázka, tady zaznělo, je prostě toho vzdělávání. Asi je skupina lidí, které prostě už na ten trh práce nedostanete z nějakého důvodu. Prostě dlouhodobě nepracují, nemají tu motivaci. Ale tam jsou i v těch vyloučených lokalitách, žijou rodiny, žijou děti a na to se musíme soustředit. A ty projekty tolik často zaštiťuje tolik spílaný neziskový sektor. Já vkladně třeba se zařízením Vějíř dlouhodobě řešíme, že děti v 6 letech, když jdou do té první třídy, tak prostě jsou z nějaké skupiny lidí, co žijí třeba v nějaké lokalitě a ani neprojdou do té první třídy. Takže tam se rozhoduje o jejich životě, že buď to mají odklad, nebo skončí v nějaké speciální škole. To vzdělání je zcela zásadní a i proces třeba rekvalifikace těch lidí, ten musí být průběžný v tom kraji. Oni prostě investicí do inovací v tom kraji, což se tam má dít, ne za ty prachy těžit litium na Cínovci, tak prostě vznikne lepší práce, která bude za víc peněz a ti lidé do ní se budou moci přesunout. Aby jsme tam nekoukali za x let, až teda to uhlí nebude se těžit, že najednou tam máme 25 000 nezaměstnaných nebo v celé republice. Když jen v té transformaci v obnovitelných zdrojích od roku 2018 vzniklo 40 000 nových pracovních míst, takže ten trh práce se dá tímhletím způsobem ovládat a nabídneme lidem práci za lepší peníze a to jsou ty inovativní firmy. Postavit tam další montovnu není řešení, pak si tam zase přiveze někdo spíše agenturní pracovníky, to není řešení zaměstnanosti nebo nějakého rozvoje České republiky.